Hráčem utkání dnes se zvolen Pavel Růžka, ale předpokládám, Pavle, že by se to vyměnil za 3 body. Určitě bych to vyměnil za 3 body, protože pokaždý, co jsem zatím dal gól, tak zatím nebyl furt 3-bodový, takže furt čekám, kdy to přijde, ale dneska aspoň ten bod si myslím, že vzhledem k tomu závěru musíme brát. Vy jste extrémně rychlým fotbalistou, byla právě rychlost klíčová pro tu úvodní situaci, kdy jste dal gól? Tak asi jo, Havlos mi tam dal krásný balon za obranu, viděl mě hned vlastně z první a já jsem se pak ještě zvedal hlavu, viděl jsem tam Milana, ale nakonec jsem to vzal na sebe a jsem rád, že to vyšlo. Jak těžké to bylo dnes utkání, které bylo hodně emotivní a také hodně rychlé? No, bylo to náročné utkání, Teplice ještě tam vzadu mají vysoký ty stopery, takže to bylo hodně soubojový, ale aspoň, jak říkám, zaplať pánbůh, že jsme urvali ten bod dneska. Takže bod berete? Bereme. Dobře, děkuji za hodnocení. Taky.